30. března proběhla ve Kbelské knihovně další z rady vernisáží, kterou vždy začíná umělecká výstava. Své obrazy tu tentokrát představil kbelský rodák Petr Probst. To, že ve Kbelích strávil prvních 24 let svého života, se podepsalo i na mnoha jeho dílech. Některá z nich tu můžete přímo vidět. Nejraději z těch obrázků ze všech mám vlastně průmyslovou architekturu. Ona je trošku zanedbávaná a je to věc, která dneska mizí. Tady je speciálně obrázek jeden, který jsem namaloval, a za týden jsem se tam šel podívat, že to dám dohromady ještě lépe. A ono už tam ta továrnička nebyla, takže to je to, co mě na tom láká, protože oni mají atmosféru, ty stavby. No další mám rád krajiny a potom mám rád věc, která je trošku fantazijní, to je zrovna tahle za mnou. A tam je vlastně kousek Bruegela. Celý to vyšlo z Bruegelova obrazu, který já jsem mu strašně záviděl. A mají ho Vídeňáci a dostat ho z nich, to je teda práce, oni mi ho fakt nechtěli dát v tom muzeu. A poprosil jsem teda jako Bruegela v duchu, jestli by to, a on říkal, klidně se do toho pust, já ti pomůžu s levou stranou, no, a s oblohou, tu ti udělám. No takže mi vet ruku, že jo. Takže jsem si udělal tenhle ten obraz a vlastně je to jeho obraz Návrat lovce. A v tom je vmontovaný Concord, že jo, a má to trošku takovou, tím se to posouvá jinak, a místo jeho rybníků jsem tam posadil Český Krumlov. Takže tyhle ty kombinace, trošku fantazijní a trochu takový absurdní romantismus, to mám rád a to vymýšlím. No.